Možná vezmeme nějaký zlato sebou, aby bylo v tom. Stříbro si vezmu asi nějaký taky. Z toho se dá udělat sada pak. Ta elektrikářská. Tak. Jo. Jo, jenže to sebou všechno nevezmu. Hele, tak prvé uděláme torpédo. Který mi ještě zabere víc inventáře, protože vytvořím, no vlastně stejně, dvě věci, dvě torpéda, ok, to nevadí, ale vyházíme to, potřebuju, kolik místa, 6 místa, Ne. Univerzální moduly, vystužení pláště, modul uložený prostor, moduly pro Seamoth. Tam by se hodilo tohleto, ne? Ten obranný systém. Seamoth, to je taky jako elektrický pole pro odrážení agresivní fauny. To by se hodilo, ale to je zase ten polyanilín a to je ta kyselina. A takže to mám smůlu. Musím nazbírat ty houby někde. Takže to je tohleto. Dej mi tyhle věci, děkuju. Tady do něho dáme tu vrtací paži. Kam jako dávám ty věci? Nasednout. Otevřít úložný prostor. Tady mám kyselinový. Jo, ty jsem nazbíral vlastně. To možná vyměňuju přímo jako paže? Au. Jo, tady z druhé strany, aha, ok. Jo, z druhé strany. Ok. Au. Takže kyklopa já nevylepším, ponor. Protože nemám nikl. Takže to budu muset někde natěžit. Ještě prvé. Zatím mu dáme teda 900 jenom. To by mělo stačit. Dobrá. Seamothu jsem měl dát, do prcka jsem měl dát ty torpéda. Se nedá nic dělat. Tobě dám ty baterky vybitý. Pokládám úplně vybije. Ok, tak to je všechno tak nějak nabitý. Vybije loď. Tady uložíme zlato, stříbro. Dáme aerogel. Já mám jenom jednu lékárničku sebou. To taky není dobrý. Jsem si taky mohl udělat tady tu lékárničku. Ono to každých myslím, že 30 minut to generuje. Jednu lékárničku. Tak, kde pak tě máme, prdělo, tady. Máš tady místo ještě? A víš, že tady máš místo. Dokonce. A ty vole, komukoliv pošlu videoklip z nové písně System of a Down, nikdo to nechce pustit. No, nehledě, že to máš za prvý to, že to není vhodný vhodný pouštět na Twitchi, protože jestli jsou tam prostě v nějaký válečný výjevy a řekněme utrpení a takové věci, tak to ti Twitch zabanuje za to. A nehledě na to, že teď řádí DMCA strajky, takže System of a Down je populární hudba, řekněme. Nebo jako ne v tom smyslu, že to je pop, ale že to je oblíbená hudba. A System of a Down je zastupováno hudební agenturou a hudební agentura
půjde po streamerech, kteří to budou pouštět, takže to není nic, co by se na streamech v dnešní době pouštělo. Nevím, jestli to ještě pořád ve hře, ale když si do Kyklopa dal modul na větší efektivitu a nabíječku na články, tak si měl nekonečný generátor energie. No, nabíječku na články já jí nemám, tyjo, kde se najde? Já mám jenom nabíječku na baterie. Co když tam strčím článek? Mám kávovar. A to asi nefunguje, co? To jsem ještě neudělal. Jenom tak v rychlosti pro srandu. Markiplayera tady dělat nebudu teda. A nemůžu nikde to. Oh, tady, ok. A, tak jinak, máme stůl. Máme pult. Ok. To je kuchyňka. Už to nejde nabíječka, už ti žere tolik energie, kolik spotřebuje. Jo, on to je nástěný, aha, ok. Jednu kávu, prosím. Už si vybrat i. Preso Lungo. To je tohle. Počkej, jak je hrní... Aha. Fuck. Hej! Oh! Americano. OK. Plus 4 H2O. Jak stará byla ta káva? Dobrá, takže co? Takže já vezmu sebou pro... Počkej, vyzkoušíme pro ona asi. Že já jsem neskoušel ještě tu jeho těžařskou... Ne, já se dovnitř nedostanu odsaď. Já jsem s ním ještě skoro vůbec nehrál. Teď se dostaneme do 900 metrů. A mám těžařskou... Tu. Ale to potřebuji najít nějaký... Hlubší... Někam hloub musíme jít, protože... Ty naleziště jsou hlouběji až, ale... Schytává to fall damage? Je tady fall damage? Kdyby ta nabíječka měla být klasicky jako fragmenty. No to si myslím, že jo, ale že jsem na ní ještě nenarazil jako... Jako vůbec. Jakože... Počkej, schválně. Mám nějaký fragment z toho. Udělej tady. Já to tady nemám ani jako... No tady, jo, tady třeba jako tohle. A tady nejsou jiný. Tohle, to už mám jedno. To je filtrační oblek, jo, ale to potřebuji syntetický blán a benzen, jo, dobrý, ok. Počkej, a já můžu vyrobit? Já to můžu vyrobit, au, oh, a na to potřebuji krychlí jontovou. Nejdeš v nějakém vraku, no to je... To je jasný, no, jen jsem na to neměl ještě štěstí. Posílení trysek, jo, do toho bych chtělo, no, ale na posílení trysek já mám ke pocit, nemám materiály, ne? Co jsme teďka koukali, nebo co jsem to koukal, ponor jenom? Už jsem prošvih, posílení. Kyklopa. Jo, no, já nemám krystalickou síru. To ani nevím, kde najít, takže to jsem ještě neobjevil, takže dobrý. To budu hledat.
teprve ještě. Takže to bude v pohodě. Navigátor? To bych potřeboval do těch jeský. Ach jo. Ale to se neví, že jde vyrobit ta purpurová teda. Počkej, a v čem to jde vyrobit? To vypadá jako ve vylepšení, nebo... No konstruktér to asi nebude, ale... Fabrikátor taky asi ne, ne? Gravitační past. Jdeme dobrá taková gravitační past. Jako ono to sbírá ten bordel všechen, že jo? Nebo možná na ryby? Na jídlo? Mně přijde jako, že já stejně když těžím, tak těžím vyloženě cíleně něco. A že by to tam vypustím a sebere by to spousta nějakého bordelu a já z toho pak stejně musím vybírat to, co potřebuju. Tam další zpráva, mi tam furt chodí nějaký zprávy, to je... Proč to teďka doprčit zdu? Co jsem to chtěl? Ví to někdo, co jsem říkal před 10 vteřinama, že jsem... Že chci, že sem jdu proto. No, vodu, já vím. Vital signs stabilizing. Jo, to vylepšení toho. Jak udělat ty destičky, jo. Dnes, já jsem nějaký dneska unavený. Tady to není. A tady jsou ty věci, co byly, co jsou v tom seznamu taky. To asi nejde. Nebo jako jde, ale nevím. Yoki Kasa. I said Kasa. Why do I have to record this anyway? Send immediate burial detail. Signal location uploaded to PDA. 13. Jo, to jsem měl asi mít na začátku hry, co? Tenhle ten, nebo mít, no používat to. Už jsem to vykašlal. Oh, 13, to jsem ještě nebyl, 13, myslím, že. Oh, pozor, 13 nemáme, jak je daleko? 1220... Mini základna je, jo, to je tady, aha. A jo, furt taky. Pojďte v obludy, jdeme jíst. Já jsem to tady všechno vylovil už. Sem. Mi neutěšeš ty. Mrcho jedna. Pačem. Jsou rychlí ty čumíci. Jo, můžu vyhodit. Můžu vyhodit rybu v to? Byl dřív. Normálně na ponorce? Aha. Ok, to by mohlo stačit. Zajímavý je pak lovit takhle. Ještě jednoho potřebuju. Já jsem doplul až k modulu. To já vím, že můžu vyhazovat věci do vody, ale jestli je můžu vyhodit v lodi.
Asi ne, co? Kyklopovi třeba konkrétně. Jen, okej. Okay. Hele, to potřebuju ještě. Proč jsou půlhodinové přípravy vždycky na tohle? Články. Když nemám nabíječku, tak si je potřebuju vyrobit, že jo? Energetický článek, tak. Potřebuji baterky a gumy, okej. Okay. Jenže baterky jsem si vzal teďka na loď v podstatě. Mám tady vybitý baterky nějaký? Mě se nechce používat ty. Vybitý jsem všechny vzal, co? Já mám ještě jeden článek. Jo, mám vybitý, ale. Tak ze tří baterek uděláme články. Tři gumy máme tady. Tady spíš. Raz, dva, tři. Tak, bum. Nazdar, Bene. Jo, dvě baterky. To je zrada. Fuj. No, tak to potřebuji vzít všechno. Tím pádem ale... Teda chybím ještě jedna guma. Bych si mohl vyrobit baterky nějaký normální. Mám nějak houby někde? Houby, houby, houby. A co potřebuji ještě dál? Měděnej měď? Jenom měď, jo. Myslím, že měď, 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 měď. Ok, dvě houby měď. Raz, dva, tři, čtyři a dvakrát mě. Dva. Pot. Pot. Dvakrát měď. Tak jsem dneska zblajzl tu husu svatomartinskou z Globusu. A teda musím říct, že jako fakt dobrý. Že teda to mě překvapilo. Že to je balený jak hotovka, ale je to vyloženě jako udělaný dobře. Normálně jako uvařený, jak kdybyste si to dali někde v restauraci. 169 korun teda to stálo. Ale co tam bylo? 6 knedlíků. 3 houskový, 3 karlovarský. Bílý i červený zelí a stehno. Že se mi nevešlo na talíř. Jako vůbec se mi to nevešlo na talíř. To byla porce pro dva. Fakt dost dobrý teda. Se jim musí nechat. Hele, vezmeme na ten modul jenom Seamotha a pak se vrátíme a poplujeme s Kyklopem dál. Asi jo. Tohle to zanesu teda sem. Co to máš za nový nástroj? To je novinka. Jaký nástroj máš na mysli? Už je to nabitý. A jak jsme na tom s energií? Vidím někde stav energie, aniž bych musel řídit? Nevidím HPčka. To dlouhé v inventáři. Tohle? To je puška stázová. Piu, piu, to střílí, vytvoří to stázovou kouli a tam všichni jsou... Teď jsem si zase přebordelil. A tam jsou všichni zmražený. Tak. Haha, 4%. OK, tak mi to totál by bylo. Tak mi to totál by bylo. To nabíjení baterek. Články. Budu muset doufat, že někde najdu tu nabíječku, ta by se fakt hodila. Když dám ty ryby do... Vyzkoušíme, uvidíme, jestli chcípnou. Dobrá. To zase předělali graficky, původně byla jiná, okay. Ale subnautice je nůž jediná zbraň, která dokáže zabít. Já si říkám, no, že to tak vypadá.
jako čest jejich, řekněme, nějaké relativně pacifistické snaze tuhle hru neudělat o zabíjení, ale některé ty potvory bych tady fakt chtěl zabít. Tak, budeme se podívat ještě na modul 13, protože to jsem neobjevil. Možná narazíme i na nějaký trosky cestou, to by bylo fajn. Třeba bych objevil nabíječku článků. Ona ta hra vás jako částečně navádí. Nedrží vás za ručičku, ale částečně se vám snaží napovědět kudy kam. Oh, to je velký les. Takže jako to je zase od ní hezké. Ale já to většinou ignoruju a jdu si dělat věci po svým, což nedopadá dobře nikdy. Najde dneska doktor nabíječku článku, vypadá to dobře. Tyva, ještě bych se poradil s Jolandou radši, hele. Ještě se radši poraď s Jolandou. Au. Uíííí. To je loděnice. Wow, ok, to vypadalo hůř, než to ve skutečnosti bylo. Jolando, co ty si o tom myslíš? Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom tři. Aha, ok. Tak, ti teda pěkně děkuji, Jolando. To jsme z toho všichni hnedka moudří. Prostě já vždycky tyhle věci objevuju v ten... Jasně, že hnedka mám zase rád záznamník. Prostě já tyhle věci objevuju vždycky večer. Prohlídneme to kolem dokola, protože minule jsem zjistil, že jsem zapomněl to PDA kolem. Nebo tady kousek od toho záchranného modulu. Dobrý, tady není. Tak je tady, ok. Já myslím, že jsou všichni mrtví, Dave. Tak, záchranný modul 13, hlasový záznam emisera. Dokonce i vytvořili takový nějaký náznak vlastního náboženství tady. A tady je směrem kilometr fosil. Co tady tohle? To je ta digasy. To mám furt aktivní, okej. Okay. Tohle je obrovský útes, anebo strom? To je obrovský strom. Houbovej, nebo co to je? Hezké. Ale jinak nikde nic, dobrá. Tam ještě do hloubky, jestli tam náhodou někde nebudou někde nějaký trosky, protože tyhle části jsme nebyli ještě.
a něco bychom mohli najít. No, takže jako vlastně jsem byl tak nějak hezky mile překvapený kvalitou těch globusáckých hotovek. To bylo opravdu, jsem to jedl asi na třikrát, jo, na dvakrát nebo na třikrát jsem to... To, a jako nemuseli tam být dvě tuny sádla teda, no, půlku sádla jsem vyhodil, ale trosky, ještě potřebujeme upravit. To zase jako ne, ale zelí bylo fakt dobrý, knedlíky byly takový jako, na knedlíkách by se dalo zapracovat, ale nebyly úplně nejhorší a maso bylo v pohodě, maso bylo dobrý. To není žádná novinka tohle, to už máme. Teda minimálně tohle. Počkej. Monitorovací místnost, no. Počkej. Vezmeme tě. Malý kus. On to tam... Bude tak jedna místnost, dvě místnosti maximálně, mě to pustí. Propulzní dělo, ale já si myslím, že nabíječka článku nebude v takovéhle hloubce, asi ta bude hlouběji. Čili to je všechno? Nedá se to propálit? Asi ne, co? Jo, to se dá otevřít, ok. Voda. Já bych musel najít takovou tu... ten kufřík s tím plánkem asi. A nebo jestli to jsou vyloženě opravdu ty, jestli jsou to... vyloženě opravdu fragmenty teda. Uvidíme. Jsou to fragmenty, jo? Ok. Ale jestli si tak nějak jako začínám... No. Asi to je společný téma těch trosek, vždycky se tam nachází v podstatě jedna věc. Vždycky se tam v podstatě nachází jedna věc a je to furt dokola. Nebo třeba dvě věci, když jsou větší ty trosky, ale... Tady bylo třeba jenom propulzní dělo. Ale jestli mi tam žereš loď, ty svíňucho. OK. Oh, další trosky. Zajímavé. A to bude... Tady to nenajdu v těch... Peču na ty, co znám už. To jsou malý trosky, OK, to ještě je menší, než to bylo předtím. A ty, co znám, to na to už dlabu, to nebudu skenovat ani. Tady ani nic není, to je jenom plášť. OK. Tak nic. To bude hlouběji někde. To bude někde hlouběji. Tady je sůl. Jsem zvědavý na výtěžnost těla z těch nalezišť. Kolik z toho dostanu kousků. A
Je to hezké. Jako do virtuální reality to musí být super. Akorát asi v některých případech bych si opravdu káknul. Tady je taky hezký, příjemný, pohodový. A pak někde u těch mimozemšťanů, kde jsou warpři a podobní, tak... Máš monitorovací místnost, který skenovat. A tak tam jsou akorát... Počkej, tam jsou akorát trosky, ne? Nebo tam jde přímo skenovat něco? Co ani nevím, že existuje. We'll have to swim for the surface, but it's 500 meters straight up. We'll make for the rendezvous and keep you posted. Out. Signal location uploaded to PDA. Oh, modul 2. 1700 metrů, tak tam nejedeme určitě teďka. Fragmenty, no ale to je takový jakože... Já se... Tomhle jako neorientuju, jakože... Kde, cože, kam? Vraky tady mám akorát. Kde jsou fragmenty? Databox? Co je databox? Kovový šrot? Vrak. Nevím, a pak to jako v tomhle se fakt neorientuju. Ne, ne pro mě. Pro mě ne to. Pro mě není, co jsem našel. Titan to necháme tam, baterky, tu mám jednu vybitou, tohle asi nic, co bych tady měl nechávat, jsem nenašel, takže... Jediné, co tady nechám, je prcka, mám něco tady. Propulzní dělo, a to prdím. Je mi mě zajímalo, jak držím ty ryby naživu. V inventáři. To nevím. To je asi největší záhada pro mě. A jednu baterku si můžeme nechat, teď nemáme tolik zaplácený inventář. No dobrá, takže směr základna 2, respektive země 1. Toč to brouku. Ještě ne, ještě počkáme. A jdeme dolů. Jo no, to bych si tam měl něco zasadit. Líbil by se mi takový ten cinematic view ala GTAčko, kdy máte různý úhly kamerový z dálky, nebo i v Eurotrucku, jak je.